Takže čus lidi, já vás vítám u tohohle videa. Je to opět video ze hry Minecraft, jak vidíte, změnil jsem si skin. A budu hrát samozřejmě zase svůj svět. Tak. Jinak ještě samozřejmě bych vás zase poprosil, abyste mi do komentářů napsali, jestli chcete, co jsem to chtěl? Jo, jak by se ten svět měl jmenovat. Takže tak. Jak já se vyspím nejdřív. A potom bychom mohli... Ani nevím, co mám teď dělat. Já jsem teď poslední dobou takový jako bez fantazie. Většinou mám jako hodně nápadů. Ale teď opravdu ne. Jinak možná bych... Teď jsem si opět stáhnul hru Subway Surf. Nebo jako poprvé na můj nový telefon. Nebo nový. V úvozovkách, ale... nový. Není to můj starý, že ano. Takže tak. Hop. Ještě si udělám železný plumpář takhle. Jo. Ještě takhle. Čo? Aha, no už nemám železo. Jo, mám sekiru. Ne. Počkej, kolik mám. Co to má teď se počítat. Jo, nebudí to dá. Teď nám nestačí. Hop. A ten vlastně matorčík se vezmu. Jo. Pardon, ale hrozný kašel. Se omlouvám. Takže tak, já to půjdu. No. Nějak do nejbližší to prozkoumat. A možná si radši vezmu sebou vlnu. Krafťáč ani nic takového asi brát nebudu, ale přece jenom. Tak zabiju jen ovci a že jo. Žádný meč. Počkej. Aha, už mám jeden kamenný meč. No, to nevadí. Bych si mohl... Máme jeden cobblestone. Tak já si udělám dřevěný aspoň. Jeden dřevěný meč. No. Tak. Dáme se na to. Ty vlny mám. Dobrá, takže juhu, za dobré množství. Promluveno jsem. O, super. Takovýhle začátek jsem dočekal jen na začátku expedice ovce. Každopádně bych docela chtěl najít také nějaké diamanty někdy. V nějakém videu, ano. Ne soukromí. Tak co, kolik mi dáš vlny? Jednu? A nevadí, ono postal, tak asi jednu udělám, hop. Jo, vlastně, jo, počkat. Ke se mnou udělám cestovní krafťáč. A ten krafťáč si radši vezmu sebou, ať
Chytnu zbytečným dřevem, když to dřevo není to. Prostě se ho vezmu sebou, takhle. Děkuji, to byl prostě. A první asi použiju. Já nevím proč, ale prostě vždycky, když mám na výběr mezi dobrou a jako horší, ne špatnou, ale horší věcí, většinou vždycky. Vyjde kráva. Kráva. Jo, tady je kráva. Protože ona mi dala kůži. Jo, dobrý, dala. Mám 2 kůže. Tak se ještě mám na jednu botu. Dobrý. Pardon, já se ještě jednou omlouvám. Opravdu to řeknu spíš tak, že se jdu spíš stěhovat a bral jsem to nejcennější, než že jdu na průzkum. Protože pochybuju, protože já opravdu bych udělal třeba 2-3 díly průzkumu. A no, takže tak asi, co bychom k tomu chtěl říct. Docela už bych rád z té pouště vám, protože já, ne, že bych nechtěl sklo, ale teď už momentálně nepotřebuji. Jo. Ne? No. Já jsem normálně stříc kaktusům, by se měl jmenovat tento díl. What? Pardon. Přišlo. No. Hurá, uhlí. To je docela dobrý začátek. Ještě ty diamanty by to chtělo. Ty bohu, kdybych našel diamant, by byl to neskutečně šťastný. Ale to se mi asi nestane. Každopádně, kdyby se mi něco stalo, nebo tak nějak. To je co dobrá síň.
No, je písku. No, tak to. Když pojď. Takže až stanu, tak možná ještě něco málo udělám. A potom, ani nevím, jak je to dlouhý to video. Protože já teď mám jinou apku na to nahrávání. Už nenatáčím s tu mojí apku, kde to bylo vidět, protože mě nějak zlobila, nebo... to vypadá ksicht. No, nevypadá. A trošku mi to připomíná ksicht creepera. No. Tak počkat. Je volný kůžení boty. Kráva. Všichni. Jak to? Ona mi nedala kůži. To mi jsou kůži. Ty mi dáš, krávo. Jo, taky ne. Jo, dobrý, super, yes. Tak jo. Hop. Tak, kožení poty. Ta půlka brnění, to je prostě úplně libáč. Tak jo, tak já bych se s vámi pro toto video rozloučil. Doufám, že se vám moje série líbí. Pokud jo, tak dejte like. Kdo si mi ještě nehodil odběr, tak bych byl opravdu rád, kdyby se mi dali odběr. No a to je možná tak... ještě skine. Tak já se s vámi ještě kouknu. Jako na rozloučenou to je skině, která stála za ani to nechci říkat. Pardon. Ne. No, tak já si najdu nějaký super místečko na rozloučení. No, tak já budu potom i tady. Takže